Milé fotografky, milí fotografové, je to tady. Vrchol práce s externími blesky. Dneska poprvé sundáme v rámci tréninku, jak fotit špičkové portréty blesk z fotoaparátu a budeme ho odpalovat na dálku. Přidáme pak druhý, třetí a možná i čtvrtý blesk. Uvidíte, že ty fotky získají další dimenzi. Jenom prosím, nedělejte tu samou chybu, jako jsem kdysi udělal i já. Občas ty blesky vypněte a nebo vraťte zpátky na fotoaparát. Já jsem se do tohoto svícení, který si dneska ukážem, tak moc zahleděl, že jsem dlouho nechtěl fotit jiným způsobem a kvůli tomu mi unikla velká spousta nádherných záběrů. Jinými slovy, berme postupy z dnešní lekce jako jednu z řady možností, které portrétní fotograf má, nikoliv jako jedinou. Existuje řada důvodů, proč mít blesk mimo fotoaparát. Ten nejhlavnější je, že vytvoříme krásné stíny. Však asi vzpomínáte, když je blesk na foťáku, tak všechny stíny od něj půjdou za Paolu, tudíž nebudou na fotce vidět. Paola bude vypadat jako dvourozměrná, taková placatá. Fotka nebude tak šťavnatá, jako když dáme blesk mimo foťák. Blesk mimo foťák nám totiž vytvoří stíny v obličeji, stíny od nosu, stíny od brady a ty stíny dodají fotce třetí rozměr. No, nejlepší si to bude ukázat, co myslíte? Mám blesk na foťáku a jdu udělat první fotku. Jak jsem říkal, vypadá dvourozměrně. Pojďme to vylepšit. Dáme si blesk mimo foťák. Mám tady nachystaný stojan. A odpálíme si ho na dálku. To, jak se blesk odpaluje na dálku, tak to budeme řešit v celém dnešním dílu. Tím se teď nebudeme trápit. Namíříme si ho na Paolu. A uděláme si úplně tu samou fotku. Výborně. Tak to byl první důvod. A abych vám představil ten druhý důvod, tak se musíme trošičku oddálit od Paoly. Víte, ohromná výhoda blesku odpalovaného na dálku je ta, že neřešíme, zda dosvítí. Vy už vidíte, jsme se hodně vzdálili a možná si říkáte, no teda Pepo, teď kdyby si dal blesk na foťák, tak tam pravděpodobně už nedosvítíš. A měli byste pravdu. Jenže já, když ho odpaluju na dálku, tak mohl bych jít takhle ještě třeba 100 metrů a přesto bych tu fotku měl pěknou, protože blesk je přímo u ní, to znamená, že krásně dosvítí. Aby ta fotka k ničemu vypadala, tak si vezmu jiný objektiv. Shodou náhod tu leží taková pěkná 70-200. Holci, musíte umět vybrat místo na focení. A uděláme si fotku odsaď. Tak, výborně. A ještě jednu. To je druhý důvod. Blesk můžeme odpálit z jakékoliv vzdálenosti. No a na ten třetí důvod se zase půjdeme hezky vrátit zpátky. Ale pozor, s tímhle objektivem ne. Já si tam vrátím ten původní. To, co vám chci ukázat teď, vzpomeňte si, když jsme fotili Lenku, tak jsme si ukazovali, že pokud mezi náma a Lenkou je nějaký listí, takže tím bleskem nasvítíme to listí. Blesk nám logicky nasvítí to, co je k modelce nebo modelovi nejblíže. Pokud je na foťáku. Avšak když ho mám takhle mimo foťák, tak je úplně jasný, že mi nenasvítí tohleto listí v popředí a ta fotka bude zase vypadat jinak. Budu mít krásně nasvícenou modelku a přitom hezký listí vepředu. Žádný přesvícený odblesku. No pojďte se na to zase podívat a myslím, že se vám fotka bude líbit víc, jak v případě, kdy jsme fotili Lenku. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past